Tak já je nahráju. Takže oni tu jsou nakonec zase delfíni, jak to je super. Nebo hej, už zas. Tak metáče a přiblížení a uděláš to tu videa. Jo, jo. Má hala ho. Bože, já jsem zpazil radostí. Točíš to vrát, jo? Jo, točím, točím. Ne, oni jsou blízko, Zuzí. Když víš, to máš největší tady ze zhora je vidět. Protože z toho úhlu by se viděla hrozně blbě. Teď kdybychom zjistili, že to jsou žraloci. Ne, ale. Je přiblížený, nahrávám to. Konečně, co jsem si hnala? Ale, že je to delfín? Jo, to jsou delfíny. Tedy by vyskočil celý. Halo, tady je. To je jo, ten plave rychle. Počkej. Tamhle si taky ukázal hřbet. Jo, několik. Myslíš, že to stíhnu doběhnout tam? Tam je ti to hovno platný, tam ho vidíš blbě. Jsou vlny. A navíc, když k němu připlaveš, tak stejně uplave. Ten... Máš lepší tepe ze zhora. Co se sem plave, vidíte to? Nahrávám. Ale, co to bylo za zvuky? Židle, na balkoně. To zahučelo, delfín ten nehučí, ten píská. S kým mluvíš? To bylo 4 roky. Máš toho tam ve vzadu, ten blbý sporáč dobrovo. Jo? To bylo celé vidět. Hele, vidíš, dva za sebou. Už do té vody nikdy nevlezu. Vidíš, kde je vrátě? Jo. Jo, přibližuju. To vydechli, no, tak. Kde jsou teďka? Jo, přitáhnu. Tam vlevo nebo tam před lomem? Před lomem, ale trošku taky doleva. Možná, že ten šlum, možná, že ten šlum se mi
Hele, už za nimi asi plavou, si toho asi všimli. No, vy jste tady poli, já nemám milý sluchátka, mikrofon do vody. Aha.